Konečně po 4 měsících je to tady. Na e-shopu máme nový trička a do budoucna se tam objeví i nový moje náramky. Chcem ještě hezky mrknout a teď už se jdem vrhnout na videjko. Ahoj, já jsem Maki a vítanka se dalšího Robloxu s Vendou. Já tady žeru bueno. Ježišmarja. No, dneska tady máme opět trošku děsivější escape, máme tady krásnou Marii z knihovny. Mě třeba mrzí, jo, že ve filmech máte takový ty strašidelný knihovnice, který prostě musíte být ticha, jo, chápeme se, a u nás to tak není. Takže tohle je... Přesně. Přesně a je fakt děsivá. Jinak nevím proč, ale připomíná mi jednu knihovnici, nevím, jestli jste to viděli, ale podle mě, jo. Příšerky SRO, střední škola, nebo jak se to jmenuje, univerzita jo. Pro příšerky. Jo, univerzita. A jak oni tam mají ty, že jo, různý, jak to tam, nějaký ty soutěže, že jo, aby byly prostě nejlepší vlastně strašáci, tak přesně takhle mi vypadá akorát ten slimák, ale tohle je dost podobný. A nebo mi připomíná takovou tu sekretářku taky z příšerek SRO, z té jedničky. Jo, to byl taky nějaký slimák, myslím, že... Jinak, ježiši, ona už je i tady. Jinak hudba je mega nahlas, nebo já tam aspoň nahlas, ale mám to jenom na jednou, takže já si to stavím na sluchátkách, protože mi asi odbouchnou uši. Pokud se vám to bude líbit, tak zanechte like a po případě do komentáře, pokud jste to hráli. Vendo, ty jsi fakt to strašně oblíbil tyhle ty tanečky. Jo, já bych někdy si konečně měl najít nějaký nový, protože já mám furt dostávám ty základní a já jsem... Co je? Jule, za náma! Ježiši Maria! Já ty bogo, asi jsem stoupla do takový tý zóny, mě přišlo divný, že najednou je tma, jo? Ono ještě jde pomalu, takže to je celkem dobrý. Jo, ale je dobře, no. Touch the door. Ale bylo to divné. Co? Ježiši Maria, a jo, já že jak jsi stichla a já, co se děje? Dobrý. A já jsem si normálně myslela, že nás chytla, ale ona nás jakoby chytla, jo? Ale v tom smyslu, že... Nás jako chytla, až když, chápeme se, nás měla chytit, jednoduše. Jo. Jinak, hele, prosím tě, asi jsi nesebral tam tu knihu, co? Tam byla nějaká kniha? No, když jsme utíkali, byla tam nalevo kniha a máš tu dole, že 1/10, já mám tečko, že jo? Ne, to jsi měla říct, doha, já to mám totiž pětí, že jo, takže to... jsem... Je! Pomoc! Jo, počkej, ty máš meč? Tak já s tebou, jo? Pojď, Sabo! Pomoc! Ne, počkej, a my ho máme jako stejnýho, nebo máš jinýho? Já tak asi máme každý svýho. Už je mrtvej. Já už jaký mám mrtvýho, no. Jo. Vlastně otevřou teďku dveře, koukám. Já. Oh. Jinak, proč slyším v dálce, jo, spajky. Ale viděla jsi ten checkpoint, jak se udělal, jo, hezký. Jo. To je právě něco jako halloweenský nebo něco takového. Jinak takový neobvyklý checkpoint, že tam nemáte jako vidět prostě nějaký tvar, kam prostě jako šlápnete, že jo, máte checkpoint. Jo, no, hele, kniha. Já nechci zavřít oči, že bys nějakou knížku neviděl. No. Vendo, takhle jednou dopadneš. Jakože, že by uřízneš hlavu, protože tě budu tak moc štvát, nebo... To už bych měla udělat. Co? Sorry, pomoc. Ale je to tak. Lidi, pomoc. She watching you, ona na nás kouká. No, skrze dalekohled, určitě někde tam z té recepce. Ne, skrze potrubí, takže tady máme normálně Harryho Pottera a tajemnou komnatu. Ano, teďka opět za námi, jasný. A jo? Ono to je bludiště. Žeba strašně rychlá. To nebyl konec. Dobře, tak jdem třeba tudy, že jo? Mě už chytla, no. Mě ne, zatím it's too late. Já musím jít teda za tebou tím směrem, no. Jo, je to ta druhá, počkej, tady, jo, dobrý. Víčkej. Kurva, teďka doprava, doleva, jdu doprava. Dobře, takže já půjdu za Ježiš, tebou. Jo, šipky. Takže doprava. Doprava, pak taky rozcestí a je tam vpravo. Jo, už to vidím. Ne, tady je další. Kam teď? Já jdu ne. Za tebou přímo. Ne, tam nechoď, dobře, za ní dřív. Jo, feeling lost, jasně, jestli se cítíš ztracenej. Jo. Ježišmarja, jak teďko jdu, tak ona jde za mnou a ty jdeš za mnou, takže jakoby v podstatě mě pronásledujou teďko dvě ženský. Co to je, bože? Pronásledujou mě dvě ženský, jako fakt? No jo, ale není to tak. Tak díky, že jsi řekl, že jsem žena. Ne, ty jsi
no, já nevím, co seš. Možná no. Bych to měl vědět, vidíš už asi, co? Ano, to by bylo celkem jako dobrý, no. Ne, že ne. Teda musí si nechat nejlepší láva, kterou jsem zatím viděla. Jo, vypadá to docela hezky. Jinak, Vendo, jdeme sem. A tu knížku nebereš? Já jsem tě chtěla svést. Ty zmetku! Jsi chtěla říct, tohle... aby šel jinam, byť, no? Přesně, abys jí neměla, aby jsme na tam byli vlastně stejně. Jinak tohle je podle mě nejlepší láva, co jsem kdy zatím teďka v Robloxu viděla, nebo vůbec v obličkách Escape, je mi to jedno. A přičemž je to jenom obarvená barva. Ne, mně se líbí ty, jakoby jak to jakoby hoří, nebo no, já nevím, takhle. Jak by to řekla. Ten tak efekt. Ty partikly, tak mě brutálně se mi jako líbej. Rozumím. Okay. Takže zase jdem do nějakého potrubí a musím se poškrabat lidi na zádech. To jsme potřebovali vědět. Jo. Já jsem strašně sdílný člověk a občas říkám věci, které asi nechcete slyšet. Spíš, který nikoho nezajímají. Jo, to je druhá možnost, ale já věřím tomu, že to každýho zajímám. Okej. Okay. Kolik máš knížek? Pět. Cože? Jak to, že jich máš pět? No nevím, mám jich pět. Jich mám taky pět, dík, ty jsi tu na začátku nesebrala. No tak asi si někde ji nesebral ty. Ty zmetku, ty jsi mi něco zatajila, co? No rozhodně. Tohle špatný, takže jo, tak dík, no, tak jo. Ale no, tak aspoň budeme mít oba dva stejně. Jo, přesně tak, oba dva budeme mít stejně. Ono to tady šmiká hlavy, co? Jo. Ježiš, já tam nemůžu skákat tam dál. Já jdu dál. Tady nemůžeme skákat, jo, pozor. Jo, tady nemůžeme skákat a jdeme pro dynamit. Já právě nevím, máš ho sebrat nebo ne? Sebereš ho. Dynamit. Bude se ti tam dělat nějaká jako rozbuška, budem tomu říkat, malá rozbuška, ale myslím si, že kdyby to vybouchlo a my bychom byli v té místnosti, tak jsme mrtví. Na ty dveře, které jsou dřevěný a fakt nejdou otevřít. To spíš, kdyby byl železný. Ne, to je dřevo, to vidíš, to železo není, že jo? Já mám jako na mysli, jako že ten dynamit k tomu potřebuješ, kdyby to bylo železný. Jo, jasný. Když to trošku nedává logiku na dřevěný dveře dynamit. Hele, a navíc jo, máš tři dynamity a seš přímo u těch dveří. No. A udělalo to jenom puf. Taký malinkatý bum. Jenom puf. Tak, dobrý, jdeme dál. Pozor, hele, ventilačka. Nebo, já myslím, že nás to jako odfoukne někam. Já jsem si to taky myslel. Počkej, já nevidím. To zadoběž zpátky. Kam? No, utíkej. Vždyť já ji neviděla. Jak jako neviděla? Mě se tady spavnula. Jo, tak já to neviděla. Nevadí. Já nevím, prostě tam za mnou nejde. No to se fakt za tebou nejde? Ne, fakt tady za mnou nejde. To je trošku divný, ne? Ale podle mě se vzpomněl jenom u tebe a u mě ne, ale ten zvuk jako mám, že mě někdo chytá, jo, ale nemám to. Tak to je fakt divný, jinak teda ne, že ne, ale kam jsi šla? Je tady. No tady, já jsem se podívala jako zpětně, jestli tam náhodou není a nebyla. Aha, no, tak ty jsi jich zmetek, ty máš takovýhle štěsíčko, ty jo. No jasný. A přičemž ona tam za mnou běžela, úplně mě chtěla zapíchnout, no. Úplně zapíchnout tě chtěla. Vendo, jdeš novou cestou? Jo. Ty chceš mít sedmou tu? Ano, přesně tak. Jenom si říkám, nemám jít do těch dveří? Ne, tam bys nedoskočil. Ne, kam bych nedoskočil? K těm dveřím. Jsem tady u nich. Aha. A víš, tam nejde to, ne? Nejde, no. Doprčit. Vážně jsi spadla? Ono to bylo rychlejší, to zabití. No počkej, jo. Já nechci nic říkat, ale... jsem tady dobrý. Ono to nežilo vůbec. No právě, já jsem kvůli tomu umřela, že jo? Aha, dobře. Já jsem to neviděl. Protože prostě to nešlo. Dobře. Ty si dáš teď switch. Ty to máš na to kliknout a teď se ti ty dveře otevřou a teprve teď tam půjdeš. Což je vlastně úplně zbytečná cesta předtím pro tu knížku. Malinko, no. Kdo to měl tušit? Já myslím, že to bude jako... Že tam tudy jako nepůjdeš, víš? No jasný.
jako nevadí, tak si to tam opět projdeme. Už chápu, že to vlastně jako nemělo jít tím směrem. Jinak Ježiš, máš tam vždycky podle, jak tam byla ta knížka, ty partikly, zůstávají ti tam? Jo, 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 je to bugnutý. Dobrý. Vidíš tohle? Petra, na. Ty víš, co to je. Dá se to ochcávat? Já to ti nepovím. Nedá. Tak to jsme trošku vřití, no tak to zkoušej, no. Aha, dobře, že tady. Ne! Ta poslední, kdybych tu poslední nepodělal, tak to máme v pohodě. Já teďko nevím... Do prčic! Ty jsi taky šla vidrovně. Jo. Já jsem tě právě neviděla, kam jsi šel, tak jsem to zkusila taky. Bohužel. To jsem rád, že jsi mě následovala. Dobrý, to jsem, já jsem spokojený. Jo. Ještě bys... Já jsem chtěl říct, ještě bys mohla umřít tady. Já si toho nevšimnu. No. Ne, ty máš kam se skákala? Já jsem se neotočila. Nevadí. Dobrý, už jdu tam. Knižku mám, tady stojím. Stojím. Koukám, že my tu máme úplně stejně, jo? Že to tentokrát jako není, že to má každý svoje. Jo? No, jasný. Ještě tak možná jsem... proto vlastně se tobě jenom spawnula a mě na ta týpka. Ale jinak všiml jsem, že většinou jako je to escape z knihovny a my spíš utíkáme jenom od lávy, nebo jako... Mně spíš přijde, že utíkáme z nějakého, já nevím, chrámu nebo něco takového. No, jako zatím jsme v té knihovně moc nebyli. No, maximálně něco tak jako s knihovnou je společně, že tady jsou ty knihy. A to nic víc mě teda jako nepřijde. A počkej, jako... Jo, počkej, dík, tady je 10. knížka. Kolik máš knížek? No, 10. Teďka jak mám 10. Máš 10? Tak ty jsi tu na začátek knížku sebrala? No jasný. Úplně na začátku? Jdem? Jo, na začátku vždyť jsme okolo ní běželi. A tík ty jsi mi říkala, že jsi ji nesebrala. Víš, tak nemůžu ti říkat všechno, že já jsem čekala jako, že nějakou nesebereš. Ty jsi ukecala! Aha. To je hrozný. Ah, okej. Okay. Spadla jsi dolů? Jo, já tady padám dolů furt. Jo. Šma, můžeš mi říct, proč ta holka do mě stříjí neustále tady tohleto? Tak jsou dementi? Chceš odpověď nebo ji znáš? No, jsou dementi, je mi to jasný. A jo, hele, to je konec, vyhráli jsme. Jo, utekli jsme jim. Ježišma, až uvidíš, co se jí stane. Ježišmara, vážně jí přejelo auto. Jo. Aha, ona to byla celou dobu jako knihovna, tak do této knihovny bych si asi nešla půjčit knížku. Jo, no, to asi ne, no. Asi určitě ne, no nic. Já už teď bojuji s holkou. Jo, tak, ven do, sakra. Máš, kde se do mě zapíchl... Číp? Ne. Tak co? Hvězdička! Dobře, tak já mám fidget spinner a jdu. Okej, okay, no nic, já doufám, že se vám to líbilo. Hezky jsme si zahráli, ochcali jsme Vendu. A my se vidíme do další videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.